A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Ivana Uhlířová. Ivana Uhlířová je moje milá kolegyně herečka, s kterou se často potkáváme na večerech surrealistů, kde ona vynikajícím způsobem znázorňuje a hraje různý surreální postavy. Ale je to unikátní česká herečka v jednom, že v současné době hraje intenzivně německy. Relativně intenzivně. No, v tu chvíli velmi intenzivně. Hrajete v Mnichově? Ano, hraju v Mnichově. V jednom představení. Hrála jste v Berlíně předtím? Hrála jsem předtím ve Vídni, ale to bylo na Wiener Festwochen, což je takový prestižní festival divadelní. To dělal Dušan Pařízek a předtím jsem párkrát hrála v Německu ještě, nebo i ve Švýcarsku v Curychu, v Schauspielhausu Curych. No, to je úplně unikátní na naše poměry, protože vy hrajete tady asi v 8 divadlech dohromady nebo v kolika, že jo? Ano, hrála jsem. Já jsem dřív byla v divadle Komedie, což bylo takový divadlo. No. To bylo tak dobrý, že ho město přestalo podporovat, že jo? Ano, to bylo tak strašně dobrý, ano, že ho město přestalo podporovat. A režisér Pařízek odešel vlastně do Německa. Ano, protože už ho to nebavilo, že těchto podmínek tady dělat divadlo. A tak tam to bylo vlastně převážně divadlo s německou jakoby dramatikou. Tam to nějak jakoby začalo, tam bylo hodně zájezdů do Německa a já jsem jim vždycky strašně záviděla, když jeli a já jsem nejela a mě to vždycky nějak strašně lákalo, no. A pak úplnou náhodou někdo dostal jakoby nabídku do Curychu, Schauspielhaus Curych, což je jedna z prestižních jako německy mluvících scén. No dobře, ale počkejte, teď když jste třeba tam přišla, tak oni řekli guten Tag. No, a já jsem jim řekla guten Tag. To jste uměla, jo? To jsem uměla, to já jsem nějaký základy měla, protože jsem se to učila na základní škole, ale asi jak všichni. Já jsem se učil i na Gimplu. Ano, tak to je přesně to, co se jako vlastně učíte ve škole, tak vlastně nikdy neumíte, protože tam nechápete, proč byste se toho že učili. Já umím třeba Frau Professor Entschuldigen Sie mich bitte, já jsem nebyl ve škole. Vy jste řekli jenom paní profesor. Omluvte mě, já jsem nebyl ve škole, ale vždycky říkala, proč neumím celou tu větu, já jsem říkal, že na tom pracuju. Ale že umím půlku a pak jsem uměl Fendrich machen Sie das Fenster zu. Fendrich seděl v první lavici a ona mu vždycky řekla, že zavře okno. A já jsem pak dělal to, že než mu to řekla ona, jak jsem mu to řekl já. Fendrich machen Sie das Fenster zu. A pak ještě umím unsere Gäste Kraft ist der Verstand. No, tak my si rozumíme, ne? Jo, ty tři věty, když dáte dohromady, tak poměrně vzbudíte dojem takového jako sebevědomého. Kultivovaného českého Němce, ano, v podstatě. Ano. No ale jako té role, tam toho textu pak je víc, to přece musí být dřina jako hra. Ne, to vůbec není dřina, to je právě pro mě bylo úplný šok, protože já jsem si myslela, že když začnu hrát v tom Curychu, že tam budu jenom, že řeknu dobrý den, naschledanou a všichni budou vědět, že jsem cizinka, jenomže já jsem dostala monolog na konci té hry a ten monolog měl asi 3 stránky a 4, což bylo pro mě, já jsem nejdřív... Jako na konci ty hry jsi nějaký dlouhý monolog? Ano, na konci to nejlepší jsem pak přišla já a jenom jsem jim tam odvykládala, proč jsem v té hře, proč jsem tam, kde jsem, a tak jsem si myslela, že se zbláznili, jenomže mě to šlo líp než ta čeština. Mě prostě něco v tom jazyku, já jsem právě říkala, že já jsem strašně absolutně, já se nehodím sem do toho pořadu, já vůbec nevím, co tady dělám na tomhle křesle. Teď tady sedíte. Gauči, ano, výborně, děkuju, mi se strašně ulevilo, že opravdu, já jsem teď trošku pochybovala, co tady vůbec, jestli tady vůbec sedím, no a... A teď jsem ztratila právě tu nit. No, že mluvila jste o tom svým německým monologu. Ne. Já jsem je varovala, že to takhle bude celý večer. Ano, mluvila jsem o tom monologu. No, proto jste tady taky. Jo. Druhá věc je, tak podívejte, jste mluvila... No, David je šťastný. No, oni se mi smáli předtím. Vy jste mluvila o tom monologu, že to je na konci té hry, a když jste chtěla vysvětlit, že ta němčina
se vám zdála nějak vhodnější než čeština, tak jste se zhroutila z toho, proč jste tady. No ne, tak já jsem se zadívala na tu vaši košili, pak jsem si říkala, že musím zase smysluplně odpovídat, no a už to nemusíte smysluplně. Ne, tak ne, vůbec jste spokojený v tom případě. Já jsem úplně, no. Dobře, já jsem... Jo, já to bych chtěla. Chtěla byste, no, jo. No, já jsem si říkala, že jste lakomí, že máte tu limonádu. Ne. Ne, my nejsme lakomí, my naopak jsme rozdavační. Děkuju. No a já nevím, je vám to, jako já nechci samozřejmě, abyste mě tady říkala úryvky ze hry, nebo to, ale jenom no to ten ne. Text německy, jako... Můžu se napít už? Můžete, no. Děkuju. Ale ten text německy, jenom jako takový malý důkaz, že si nevymýšlíte úplně. A co chcete? Nějaký kousek? Kousek, třeba věta melde gehorsam, dass der Herr General da was durcheinander bringt, wenn es die Befugnisse der militärischen Dienstränge in Sachen aufknüpfen geht. To mi stačí. To je strašná věta, to je hašek. Tohle je věta pro mě na tenhle rok by to bylo. To je, ano, to je švejk a vůbec v češtině tu větu pochopit, to je nějaká archaická vojenská němčina. No ale vy máte jednu jaksi část, kterou myslím za stolik herců ani hereček nemá. Jste měla poměrně dlouhý období, kdy jste kromě toho herectví dělala ještě řadu jiných profesí, že jo? Jo. To bych rád prošel, to jestli si je pamatujete v té chronologii. Ne, to už je... A začalo to ve Varech, ne? Začalo to ve Varech, když jsem byla v tamtom divadle, městském divadle Karlovy Vary a vlastně jsem si uvědomila, že musí být ještě někde něco jinak, než takové to pohodlné, bezpečné divadlo. A nějak jsem si prostě uvědomila, že tam nechci bejt. A v té době tam byl Čestmír Kopecký, který mi vždycky dával, protože byla vždycky smlouva na rok a já jsem dostala tu smlouvu na rok a půl, abych jako nemohla odejít. A jednou v lednu ta rok a půl roční smlouva skončila a já jsem řekla teda, že jdu a Čestmír mi tenkrát říkal, že se uprostřed sezóny neodchází, aha, že to se nedělá a já jsem říkala, že já neodcházím, že mě vypršela smlouva, no jenom, že mi pak strašně rychle došlo, že musím jakoby něco dělat. Mhm. A pak jsem se prostě asi za týden odstla v papírnictví v Karlových Varech, protože mě nenapadlo, že bych se měla stěhovat do jiného města. No, vy se tam jako prodával? Města, no jasně. Jo. Pastelky, když si kupujete v papírnictví, vždycky ze zadu, ty přední, už vždycky několikrát všem lidem už spadly a vždycky je nejlepší ze zadu. Jo, ty jsou rozlámaný. Jak si to prohlížej, tak to schoděj. Mm. Čili dobrý brát no právě, a mě vždycky bylo líto těch babiček a vždycky říkám, ty neberte, vemte si ty zezadu. Nebo to je zbytečně drahý, no to se samozřejmě nelíbilo moc tý paní, že jo, která chtěla jako... Jo, si přivydělat trošku, no. No. Tak takže to tam... jste měla papírnictví. Ano, tak tam jsem nějak jsem uznala, že to není pro mě to místo. No a šla jste dělat co teda potom? No, potom jsem odešla. A pak jsem, já jsem totiž nikdy neměla takovou tu ambici jako hledat si zaměstnání. Já bym, kterým, jo, šlo po brigádu vlastně. Jo, já jsem vždycky chtěla vlastně tomu věnovat úplně co nejmíň a co nejníž, aby když mě to tam prostě... Nebude bavit. Přesně, krásně. Můžu odejít. Řekla, vy máte praxi tady u toho stolu. Takže no. Můžu odejít. No ale mě zaujalo, co jste všechno dělala. Jo, tak jsem, dobře, jezdila jsem do Sokolova uklízet do Kauflandu. Vždycky se odjíždělo večer, to byl noční úklid a pak se vracelo ve 3 ráno, ono v těch Varech moc nebylo. Pak byla pokojskou jsem dělala, ale to jsem dělala jenom asi týden, když jsem jim pak řekla, že bohužel mám jedno představení v Praze a oni absolutně nechápali, že jo, co... No, bude tak pokojský, jako no. Že mají představení a nebude tak uklízet. To jsem tohle, jako... Pak jsem, já nevím, pak jsem tady... To už jsem, já už jsem to říkala tolikrát, že už to je jedno, úplně já trapný. Jsem to neslyšel. No, tak dobře, tak jsem pak v Troji smažila hranolky. V Troji? Jo, v nějakém non-stopu. No tak, protože mi to někdo řekl a bylo tam volno a tak jsem tam šla. Máte nějakou radu s hranolkama? Taky nekupujte ty si to, oni tam dávají, nebo já nevím, jestli všude. mě někdo zmlátí, až odsud půjdu pryč. Oni někdy do toho dali jar, aby se ten tuk nepřepaloval. Jo, takhle. Mm. Tak s hranolkama jsem právě skončil. No, vůbec. Ale asi ne všude. No a dobrý, pak no, už mě... Troji si je nedám každopádně. No, jo. Co pak bylo dál? Pak jsem hrabala listí, to byly ty zpráva, no, jak se to řekne? Zpráva listí a zahrad. Výborně. No.
No ale tak tam snad nějaká levárna nebyla s listím, ne? Ne, to ne, ale tak byla zima, vesta a to lodí. Ale já jsem vždycky prostě, no a pak přišla kavárna, což bylo krásný, protože jste si ráno udělal kávu a ještě jste si jedli ty rohlíky ze včerejška orestovaný v tom, pítce, takže to bylo krásné. To bylo vlastně už takový, že jste se jako najedla taky trošku. Jo, jo, jo. Jo. No, ale tak vy jste taková, nebo u vás vy jste velmi svéřepá v tom, že vy si jaksi v rámci svého názoru držíte svoje, že jo, vy do takových těch věčných seriálů nechcete, ale když vám to nabízejí. No, tak já si představuju, že říkám ahoj Lenko, tak co Martin, a on řekne... Martinovi je dneska nějak blbě. No, říkala Pavla, že včera byli s Jiřím někde u Renaty. S Jiřím, to je divný, to on tam nebyl s Jitkou. Ne, a já prostě mám pocit, že já mám nějaký, já to nějak ne... Já chápu, že všichni mají rozestavěnou chalupu, že mají spoustu dětí, že... A už je to blbý. No. Teď jsme se konečně dostali k podstatě. Já to nějak mají nemyslím... Mají hypotéky. Jo, ale já prostě se do toho nehodím. Oni by tam nevydrželi se mnou a já bych tam nevydržela s nima a to je jednoduchá... Vás to nebaví tohle? Ne. Nezajímá. Nebaví, No a prosím vás, co děláte, když máte volno? Já... Máte-li volno? Mám volno. Já si tak jako čtu, anebo různě. Hodně, já mám strašně ráda čaj, tak si dělám čaj. Fakt? No. Takový čajový dny jako... Jo, taky. To... A jaký čaj si děláte? Různě. Já jsem dřív byla na zelené japonské, protože ta chuť je taková víc jako za roh. Že moc, on to moc lidem nechutná, to chutná jak, jako, může to připomínat jako takovou jako trávu, ale ta, jakmile tu chuť objevíte, to je úplně něco jako opravdu povznášejícího. A pak jsem objevila černé čaje a ty černé čaje jsou úplně, to je jízda, to je. To je jízda? Jo. Čili vy, jako když si děláte ten čaj, tak už to na vás leze malinko. Tohle nedělám, co děláte vy. Ne. Já jsem tak pokojně docela, když se ten čaj připravuju. Jo, takže vy tak pokojně, ale ne, kde se projeví, že je to ta jízda, až když to pijete? Ne, tak to jsou jako someliéři, mají víno, jako káva. To jsou takový jemný, strašně niance. Ale čili vy si to užijete opravdu, když máte chvíli, že si navaříte, napijete? Já vůbec ten, kdo asi se na to kouká a vyzná se v čajích, tak já opravdu musím působit jako diletant, ale... Ono pro mě jsou nejsložitější byl objevit Darjeeling. Ten znám já. V sáčku? No, já jsem viděl dokonce Darjeeling v takovým umělohmotným sáčku. Znáte? Takový jako kuželík takovej. Odvidění, jo. Jako někdo vedle u stolu si ho dával, jo. Mají v těch kavárnách, ale to jsou pak třeba čaje sebrané před týdnem v horách někde, dovezené sem, to jsou úplně jiný. No, ale... To tenhle čaj nebude v tom sáčku, to jenom abyste věděl. Ne, ale já mám i takovej, že jako je to vyloženě nasypaný v té krabici. A mám na to takový ten... No jo, ale... Víte co? Čaj strašně... Jo, ale čaj... A vy si to nasypete jako do vody? Co myslíte? No nemachrujte a řekněte, jak to uděláte. No ne, protože tady většinou machrujete vy, tak kam asi to mám sypat? No ne, protože pak mám oblemčanou pusu těma, že jo? No tak musíte mít sítko, tam je taky, že jo? No to se ptám. No jasně. Já mám sítko takový, jak se rozevře, naberu to tím, musák je tohle. A mám i ty machrovinky na řetízku a tohle. A to není o řetízku, já si myslím, že kof na čaj vůbec jako není dobrý. No mám i umělohmotný, no. No tak jako. Umělá hmota taky ne, to jsou takový... A co máte vy teda? Já mám rovnou třeba takovou konvičku s takovou spirálkou. Tam se to vlastně, ten čaj taky některý je dobré třeba probudit, jakože ho předeře. Probudit, vstávej, budu bumbat. No, takže já to řeknu ještě jednou, jo, to slovo, probudit. To znamená, vstávej, budu bumbat. Mám to říct ještě jednou? Klidně. Tak jo, tak já ten čaj nasypu do toho, aby se jako rozvoněl. Vstávej, budeme vzpět. No, aby se rozvonil, ano. Ano, aby se rozvonil, no a pak ho jako zalijete tou příslušnou teplotou té vody, která tomu příslušnou, tak ne, aby se příslušnou vodou, horkou. No tak horká není 100 stupňů, že jo? Třeba když máte zelený čaj, tak ho zabijete hned na začátku. Ono to totiž, když to uděláte jinak, tak ono to moc nefunguje. A teď mě řekněte, jak zjistíte, že ta voda má 70 teda?
No, já mám konvice, která mi to uvaří na 80. A pak když no, jako... No, uvaří vám to na 100. Já mám konvici, která mi to uvaří na 100. Ale na 80 nevaří. Na 90 a bod na 80. Mami, že jsi mi koupila tu konvici, kde je 80. Maminko, na 80 stupňů se voda nevaří, ta se vaří při 100. No tak záleží, na co tu vodu potřebujete, že jo? No na čaj. No jasně, na který? Na Darjeeling. No tak na Darjeeling není na 70. Ale já si nechám schladnout potom. No jasně. Já převařím. Ono to je takový jako, samozřejmě můžete mít teploměr, ale to já nemám úplně takhle, jo. Ale tam třeba už jako, jakmile udržíte ten prst v té vodě, tak jo, prostě... Jo, vy si vyšploucháte prst v té vodě. No jasně, trošku. A pak jakoby nějak už to odhadnete, jak to je. A možná proto vám tak chutná ten čaj. Si myslíte, že to je Darjeeling a on je to prst? Ne, ne, ne. Ne? Ne. Vy si to jako prstem... Ale ježiš, pane Kraus, teď vy jste inteligentní. No ne, tak já si, ne, ne. Ne, vy jste totiž pěkný darebák, tady ne. Totiž, jo, jo. Ale já jo. Si to představuju, Darjeeling, ne, no umělá bota, ne, tohle ale... stupně, všechno a po... Ne, ale takhle to... To by mohlo být dobrý. Ne, ale to nemůže být nic septický jako přístup, to musí všechno být nějak jako... No, málo co je tak septický jako ruka, zejména prst. Ale prosím vás, tak nemůže to být tak jako, to musí být trošku jako organický ten přístup, že jo? Jakmile budete... Já nevím, prostě všechno dělat ale podle pravidla. Ale pokud jde o čaje, tak vy jste jako hrdopíšek trošku. No ne, pokud jde o správný výklad věci, kterou chci říct, tak jo. No vy máte... Čili tady... vy si vaříte jako jediná na světě na 80? Ne. Jako spousty lidí, co si chtějí dělat čaj, který není prostě černý. Není černý. Pardon, ale říkala jste, že po zeleným jste objevila ty černý a no. Že ty jsou jízda. No to jo, já ale... už si připadám jako kretén. Ne. Řekla jste, že jste měla ráda ten ne. Japonský vy... zaroh, jo, pak jste zjistila černý, no. Že to je jízda, ne. Řeknete, Tak to moment, vy jste řekl, že ty čaje, počkejte, já to držím, že no, ty čaje, to, no. Ale jo, já si k tomu, přece se to vždycky dá jenom na 100 stupňů a já jsem vám řekla, ne, já jsou jsem různý řekl, že voda se a zasekli jsme se, no a zasekli jsme se, jo, vy jste se ptali, jak poznám, že to nemá to 100 stupňů a já jsem vám řekla, že mám takovou konvici, která uvaří vodu na 80 maminky. Stupňů. Tak jak vy, když jste do toho začal jako rejpat, tak já jsem... Já ne, vy jste říkala, ne, že dáváte prst do čaje. Ne. Já jsem si v životě prst do čaje nedal. Vy jste mi tvrdil, že neexistuje konvice na 80 stupních. Netvrdil, já jsem řekl, že se voda nevaří na 80 stupních a na tom trvám. Jo, tak to je pravda. No.